Minimální splátka u kreditních karet a spotřebitelských úvěrů je často nejnižší částka, kterou vás banka nechá platit. Vypadá to výhodně, protože platíte málo, ale co se vlastně s vaším dluhem děje? Pojďme se podívat na základní principy tohoto mechanismu. Minimální splátka je nejnižší částka požadovaná ve výpisu. Za běžných podmínek pokryje splatné úroky, poplatky a alespoň malou část jistiny, takže dluh bez nových nákupů obvykle klesá. Problém je tempo. Velká část platby může padnout na cenu úvěru a jistina se zmenšuje pomalu. Příklad z běžné české domácnosti. Pokud máte dluh 20 000 korun a minimální splátka je 600 korun, z toho třeba 500 korun pokrývá úroky a jen 100 korun jistinu. Takže po zaplacení splátky dluh klesne jen o těch 100 korun, což je velmi pomalé snižování dluhu s vysokými náklady na úroky. Při řádném placení minima a bez dalších transakcí dluh obvykle automaticky neroste. Může však klesat velmi pomalu, protože další měsíc se úrok znovu počítá z téměř stejného zůstatku. Růst nastane například při nových nákupech, poplatcích, prodlení nebo tehdy, když platba nepokryje všechny připsané náklady. To je skutečná past minimální splátky. Měsíční povinnost vypadá zvládnutelně, ale součet všech budoucích plateb může být vysoký a splácení dlouhé. Čím pomaleji klesá jistina, tím více měsíců má poskytovatel čas účtovat úrok. Ve výpisu proto sledujte nejen minimum, ale také sazbu a odhad doby splacení. Uvažujme ilustrační dluh 30 000 korun s vysokou roční sazbou. Pokud měsíční minimum po úrocích sníží jistinu jen o několik stovek, velká část dluhu zůstává do dalšího období. Přesný poměr závisí na smlouvě, sazbě, poplatcích a způsobu výpočtu minima, ale mechanismus pomalého poklesu je stejný. Nejlepší způsob, jak minimalizovat prodražení dluhu, je platit více než minimální splátku. I malý navíc zaplacený obnos jde přímo na jistinu, což sníží základ pro výpočet úroků a urychlí splacení dluhu. Například místo 600 korun platíte 900 korun a tím ušetříte úroky na další měsíce. Pomůže kontrolovat výpis. Počáteční zůstatek, nové transakce, úrok, poplatky, zaplacenou částku a konečný zůstatek. Tak poznáte, kolik platby skutečně snížilo jistinu. Pokud je úvěr dlouhodobě drahý, lze porovnat refinancování, ale jen podle celkových nákladů, nové sazby, poplatků a délky splácení. Ilustrační domácnost zvýší měsíční platbu ze 750 na 1200 korun a přestane kartou dál nakupovat. Větší část platby pak každý měsíc snižuje jistinu, další úrok se počítá z menšího zůstatku a dluh skončí dříve. Konkrétní úsporu je nutné spočítat podle skutečné sazby a výpisu. I když minimální splátka prodražuje dluh, v určitých situacích může být její platba lepší než neschopnost splácet vůbec. Například v krátkodobé finanční tísni umožňuje udržet úvěr v aktivním stavu a vyhnout se sankcím nebo nárůstu poplatků za prodlení. Minimum proto může být krátkodobá pojistka proti prodlení, nikoli dobrý dlouhodobý plán. Jakmile se příjem stabilizuje, stanovte pevnou vyšší platbu a kartu pro nové nákupy nepoužívejte. Pokud minimum přestává být zvládnutelné, řešte situaci s věřitelem nebo dluhovou poradnou dříve, než vzniknou sankce. Rozhodující není jeden hrdinský měsíc, ale pravidlo pro každý další výpis. Platba nad minimum se projeví dvakrát. Okamžitě sníží jistinu a současně zmenší základ budoucích úroků. Díky tomu se splácení zrychluje. Přesný harmonogram však vždy závisí na podmínkách konkrétního úvěru. Když rozumíte, jak minimální splátka funguje, dokážete lépe plánovat své finance a vyhnete se zbytečnému prodražení dluhu. Znát mechanismus úročení a splácení jistiny vám pomůže rozhodnout se, kdy platit víc a kdy je třeba hledat řešení refinancování. Praktický postup je jednoduchý. Zastavit nové čerpání, zjistit sazbu a poplatky, nastavit částku nad minimum a sledovat pokles jistiny. Minimální splátka sama není podvod ani automatický růst dluhu. Je drahá hlavně proto, že vám dovolí splácet pomalu, zatímco úrok má mnoho měsíců pracovat proti vám.
Jestli vám veveráček pomohl téma rozlousknout, přidejte jeden oříšek lajkem a přihlaste se k odběru.